Dobrý den, já jsem Hana Šolcová a jsem vedoucí personálního pracoviště Hasičského záchranného sboru Pardubického kraje. Já jsem byla požádána o stručnost a vzhledem k tomu, že moji kolegové tady řekli většinu těch důvodů, takže já k té deklaraci za hasiče můžu říct tak možná 3 slova. Bezpráví, bezmoc a nejistota. To je to, co nám přinesla ta vyhláška. Já bych se dnes spíš chtěla vyjádřit k tomu, jak je bagatelizováno naše odhodlání a naše počty. My se nebojíme toho, že bychom se neuplatnili na trhu práce v jiných profesích. My jsme hasiči, my se nebojíme žádné práce a nebojíme se ušpinit si ruce. Ale my jsme si vědomi toho, že pokud teď od sboru odejdeme, tak nás ta očkovací povinnost dostihne i v jiných profesích. Pokud se bavíme o těch počtech, které zastupujeme, tak v tuto chvíli je proočkovanost u Hasičského záchranného sboru České republiky na 80%, což znamená, že 20% příslušníků nemá ještě ani první dávku. My jsme patřili ke skupinám, které se mohly očkovat jako prioritní v době, kdy se očkovali pouze zdravotníci a nejstarší seniori. To znamená, že všichni hasiči, kteří chtěli být očkováni, již dnes očkováni jsou. Z toho zbytku, nebo respektive z těch 80%, polovina je buď již teď očkována třetí dávkou, nebo jsou odhodláni na ní jít. Ale ta druhá polovina v průzkumu zájmu o třetí dávku své odhodlání na další dávku nevyjádřila. To znamená, že v tuto chvíli se ta problematika týká 60% příslušníků Hasičského záchranného sboru České republiky. My nejsme zanedbatelná menšina.